Trenér Roman Skúhravy dokráčal s Podbrezovou k historickému úspechu. Štvrté miesto po sezóne bol naozaj obrovský úspech železiarov. No a e, trenér prišiel domov, parádne to oslávil, bol z neho parketový lev, až do rána, ale neviem, či to bola sezóna, alebo to bolo niečo iné. Pán trenér, spusti. Dobrý den, tak uh, ja samozřejmě uh tu sezónu jsme se nějakým způsobem uzavřeli, vyhodnotili. Já nevím úplně, jestli, jestli chci být, bejt, bejt jako s ní úplně maximálně spokojený, ale samozřejmě jako s tím průběhem i to, co, to, co jsme s tím kádrem vlastně provedli v, v, zimě, a že jsme se potýkali s nějakými zdravotními problémy, tak vlastně v tomhle kontextu to asi můžeme hodnotit jako zajímavá sezóna. Ale samozřejmě to finále v té dovolení bylo prostě, že stárnulo. <laughs> Najednou na si uvědomíš, že, že ženíš syna a řekneš si mámo, tak už, už nejsme mladíci, takže <laughs> jsme si to užili a, a bylo to fajn. Je pravda, že já ja jsem povedal, že parketový leo, to jsem si tak trošku vymyslel, ale nevím, či to tak naozaj bylo, ale jak tak teda na té svatbě asi se patří trošku zakrpčit. Uh, já jsem v tomhle tom hrozné. Já, já, jestli jsem měl tanec jeden na, na vlastní svatbě, tak to, tak to je moc. Já jsem spíš barový typ. <laughs> Ošláhaný vetrom barovým ventilátorem. No dobré, ale usmívaš se. Já ja si myslím, že keď jsem povedal to čtvrté místo, ono je to pekné, že na tomto to můžete stavať. A keď by si se pozrel trošku tak za tou sezónou, tak kedy si mal také možno najväčšie zimomriávky z toho všetkého, či už to bolo hneď ten úvodný štart, vyhrad nad majstrom Nováč, zrazu to tam išlo, potom videl som, že trošku si krotil také vášne, zrazu ste začali ťahať parádnu šnúru v lige, potom prišlo možno niečo, čo nebolo dobré, potom zrazu prišiel parádny zápas s Trnavou, zakončená sezóna víťazstvom so Slovanom. Ja ti tak teraz našepkávám, ale nemyslím si, že by som musel, lebo ty naozaj budeš mať to asi v hlave, že kedy to bolo takéto wow, tak toto bol obrovský zážitok. Já jsem přesně jak to pojmenoval, to jsou, to jsou takové zlomové zlomový body a v každé té sezóně tam jsou a, a, ono, mně se líbí to, že, že ne vždycky to musí být do pozitivna, protože někdy ti vlastně pomůže, pomůže, i, i třeba taková facka, jako jsme dostali v Trnavě. Ale uh, Musím říct, že vlastně nejpišnější jsem na to mužstvo byl na začátku, protože samozřejmě pro toho nováčka, nováčka, to zvyknout si tempo, jiná atmosféra, úplně jiný mediální zájem, tak tam to zvládli kluci, bych řekl, jako s bravurou. Fakt, že tam to mužstvo bylo prostě hladový, nachystaný. Ale možná, že ještě daleko víc jsem na ně byl hrdý a vlastně potom, když jsme se dostali jakoby do té šestky a, a úplně nám to jako nešlo a, a byli jsme schopni vlastně tam prsknout a, takový zápasy, jako, jako s Dunajskou stredou, a, jako poslední zápas a, se Slovanem, to byly prostě m, situace a momenty pro mě, kdy, kdy jsem si jako sám pro sebe řekl, že a má smysl dělat tuhle práci a pro mě tenhle ten pocit je, hrozně, hrozně důležitý a samozřejmě to, jak za ten rok opravdu mám pocit, že ty kluci vyrostly, to je, to je, to je benefit, který doufám budeme do budoucna umět využít. Ono možná aj ten mediálny tlak, ako si spomínal, že niekto ti stále pripomínal, že ťaháte šnúru najlepšiu v líge do toho. Ja neviem, sa stále hovorilo, že ste neprehrali viac ako dvakrát počas celej minulej sezóny a zrazu prišla tretia prehra, vypadnutie z pohára a potom prišlo naozaj asi takéto najväčšie skresenie, ten domácí zápas s Trnavou, Trnavo, to bola paráda. Mám pocit, že tedy si mi aj po tom zápase povedal, že naozaj tak teraz si na chlapcov hrdí, lebo hey. toto zvládli bravo, hey, Tam, tam ta, ta, sezóny, kdy jsme tam měli vlastně ty tři prohry tak tam bylo hrozně důležité, že vlastně ono se to dostalo, to bylo vložený kolo a ještě k tomu pohár, takže to bylo vlastně hrozně krátká doba na to, aby jsme se v tom nemuseli patlat a myslím si, že proto jsme z toho tak, tak dobře vyjeli v tom zápase jako s Trnavo, ale, bez proher to fakt nejde. Já díky tomu, že, že opravdu si chceme ten fotbal nějakým smysluplným způsobem jako hodnotit a posouvat ty hráče, tak prostě pro nás ty prohry jsou důležitý, protože ono v těch prohrách poznáváš prostě lidi z realizáku, poznáváš hráče, samozřejmě tu mentalitu a je to hrozně důležitý potom jako v té další mluvě, v tom, jak na ty, na ty, lidi, na ty lidi působit. Takže já opravdu jako nikdy nikdy ve správný moment mám, mám rád i prohru, která která ti něco dá. Ty si na začátku sezóny jasně povedal, že cílem je dostať se do té šestky, aby ti chalani potom viac menej jako keby tak uvolněněji mohli ste hrát, mohli ste robiť to, tvoriť celý ten systém, který si myslím, že už sa im do tej DNA dostal. A čo by si je sice ešte len ešte ďaleko pred tým začiatkom sezóny. Samozrejme, štvrté miesto zopakovať bude obrovská výzva, táto latka sa bude ťažko preskakovať, ale myslím si, že v tvojom prípade to nebude o tom, že aké miesto, ale možno uh, akým štýlom a ako na tých chlapci zareagují. Bude to veľmi náročné obhajovať takúto sezonu. Byl bych hrozně rád, byl bych hrozně rád, aby jsme fakt, to není kliše, to není žádná jako, abych na někoho jako by zapůsobil, abych stáhnul nějaký stres hráčů vůbec ne. Opravdu jako bych byl hrozně rád, aby jsme byli, byli lepší prostě a ve větším počtu zápasů a, a v jednotlivých herních situacích. To je, to je, myslím, jako hrozně, hrozně důležitý. V tom pro co jsme se v Podbrce rozhodli. Prostě vždycky to zmiňuju. My samozřejmě, kdo nás jako bedlivě sleduje, tak my jsme opravdu jako ty změny a věřte, že jsem mluvil jakoby s lidmi, jak to působí na ně navenek a, a, ty změny, které který ten klub udělal vlastně v zimní přestávce a ke kterým se chystá teď vlastně před novou sezónou, tak nejsou úplně jednoduchý pro to udržet kontinuitu toho růstu. Samozřejmě nám teď dorůstá generace, generace prostě hráčů, kteří prošli už těžkýma zápasama a věřím tomu, že ty dva roky nebo i ten, ten rok předtím, kdy opravdu jako vlastně ty kluci hrajou neustále, neustále, jako o něco, takže může být, nebo uděláme všechno pro to, aby to byl prostě základ, základ znova prostě toho, že se na, na nás budou soupeři připravovat, že pro ně budeme nepříjemný soupeři, to je, to je náš cíl. A samozřejmě chceme být sportovně úspěšný, protože bez toho, bez toho jako podle mě to nemůže bavit potom nikoho. Tých štvorok, to som sa aj s Mírom Poliačekom hovoril, uh, rozprával minule, bolo strašne veľa. Štvrté miesto, s tým relatívne spokojnosť bola, 44 gólov, aj ktorých ste inkasovali, a ktorých ste dali. Čiže čoho mohlo byť viac, čeho menej, tam je to asi jasné. Uh... Opravdu, my, my jsme měli vlastně vždycky v, v druhé lize, jsme měli prostě tam opravdu ta útočná vozba. díky té soutěži tam prostě nás dotáhli vlastně útočníci, a samozřejmě s podporou těch hráčů, ale tam prostě ty čísla, které měli Mára Kuzma, Galo a i Danopavu, tak byly prostě nadstandardní. A vlastně v této tý ligové sezóně jsme měli, a bylo to i díky, díky zranění prostě Kabonga na závěr, vlastně Mára Kuzma nemohl nemoh absolvovat vlastně celověrní část a vlastně přišli jsme o jediného střelce, který měl někde 9 nebo 10, 10 gólů, což byl vlastně Kobnan, Moses. A vždycky vlastně, když tohleto, tohleto, jako nemáš, tak potom to číslo je vždycky jako nižší. Jo. Takže samozřejmě to procento těch proměněných šancí, ale, ale i, i, to, kolik jsme si jich vytvořili, tak, tak tam chceme být lepší. Tam bychom se chtěli hodně přiblížit těm číslům, i když je to první liga vlastně z té druhé ligy a, a, proto samozřejmě teď od začátku přípravy na tom makáme. Ale, ale jak dlouho nám to bude trvat, to co zase ukáže, až, až ten první ostrý zápas jak do toho, do toho kluci skočí, ale věřím jim bezmezně. samozřejmě každý trenér musí být na to připravený, že po sezóně a před sezónou, že jsou různé zmeny A ty si myslím, že aj teraz tak povedal, že trošku to bylo bolestivé a možná i nečakané, aké zmeny, či už hlavně teda smerom vonku, aké nastanou, tak o tých, ktorých kterých můžeš rozprávat a za ten možno dva týdne, čo jsme tu mali na poslední a Poliačka, tak nějaké novinky jsou, tak ak můžeš s nimi z vonku, budeme rádi. Já myslím, že, já myslím, že to není nic tajného. Je to prostě, zapadá to do toho, zapadá to do toho, jak kým způsobem jako přemýšlíme o, o vývoji podbrazovského fotbalu. To, to, prostě tak je a, a to je nadřazený, to je nadřazený jako všemu. Jo. Samozřejmě to, že jsem prožil, prožil uh, v létě jako emočně krásný zážitek uh, svatbu syna, tak, uh, tak tohle to jsou takový um, je, vlastně obrácený emoční zážitky, protože jsem se loučil vlastně s klukama, kteří kteří prostě pro nás byli strašně důležitý, který nás vlastně do toho, že se tady my dneska můžeme bavit o tom, že Podbrezová, podbrezová jako neustále roste, tak oni toho byli jako jednoznačně nedílnou součástí. No a, a, loučit se potom s takovými hráčema, jako je, jako je Kukol, jako je Godal, jako je Dano jako je Damian Bariš, Matěj Oravec, to samozřejmě jako není úplně, úplně jednoduchý ale prostě musíme koukat dopředu, za zase, zase si vychovat prostě noví hráči, kteří vlastně přeberou, přeberou ty otěže vlastně toho, toho týmu. Samozřejmě pracujeme na tom, aby se nám vrátil vrátil Galčík, což prostě Věřím tomu, že si můžeme pomoct znova jako navzájem a, a to je taková vysněná, vysněná posila a jednoznačně se nám uzdraví Kabongo, Kuzma a Kováči, který budou plnohodnotně připravený, doufám na tu sezónu a, Tiberu ty také jako posilu, takže samozřejmě znova za, zapracujeme nějaký mladý hráče, takže ten, ten pohyb v tom, v, tom kádru, v tom kádru je, hodně se to omlazuje ale je to pro nás výzva. Fakt je to, je to jako ambice, je to, je to těžká práce, není to jednoduchý především jako pro ty mladé kluky, protože budou hozený do vody, ale těším se na to strašně. Je taky trošku větší čas na tu přípravu, čiže zřejmě to bude také pestrejší, které možno také ty zápasy, které vás čakají ještě v rámci té přípravy, by mohly být také, které bychom vypichli. Tak já se strašně těším na to, že vlastně po po, dostali jsme za odměnu prostě soustřední v Rakousku, který, který jsme si vysnili a, a budeme se tam prostě konfrontovat s maďarským a, a s českým vícemistrem, což prostě pro mě, pro mě zápas ze Sláví bude vrchol. Generálku máme z MTK Budapešť a prostě máme tam dva prvolígyvý týmy, týmy z Čech, což prostě pro nás je konfrontace. My jsme si vyzkoušeli vlastně v těch předešlých přípravách, že, že prostě pokud ti to má ukázat jako něco, tak je, je důležitý jako vyjet za těma těma soupeřema. Bude trošku jiná ta příprava, protože jsme vždycky to, to dělili jako mezi, mezi, hráče, že vlastně měli měli velkou, velkou minutáž i v, v těch přípravných zápasech, ale tentokrát, že je opravdu delší ta, ta příprava, a tak, tak, to ze začátku prostě podělíme tak, aby jsme udrželi jako větší intenzitu, ale to jsou už spíš takové jako, jako by interní věci, o kterých se bavíme tak, aby, aby, opravdu ty kluci to vydrželi, tu přípravu ve zdraví a byli, byli natěšení na sezónu. Já si myslím, že to máme celé takto dobře vyčerpané a vím, že ty máš statistiky velmi dobré v hlavě. Vy si, si tu šestýkrát myslím si, pátý ale alebo je, je, jestli to je po každý, jestli to je po každý, uh, půl sezóně, tak si myslím, že to je po pátý, ale, uh, ale <laughs> po čtvrt, možná, že nevím, ale rozhodně, rozhodně uh, budu začínat vlastně třetí rok, který bývá pro trenéry jako kritický, takže takže ještě jsem v žádným angažmá vlastně třetí rok nepřežil, takže i to je pro mě výzva. A výzva byla vždy zahrát si společně na závěr této relace futbal a tam, nevím, či nosíš v hlavě tuto statistiku. Ne, ale ty si vyčuranej, minule jsi si to hodil sám a, a porazil jsi, to si pamatuju, takže by to byl za já, vteřinu konec. A tak to jinak já to nikdy nehádžem, hádžeš to ty, já, takže to hodil jsem, mi to ty takže tak. že ďakujem velmi pěkně a určitě si dáme jednu partičku a bude sa, budeš se sa snažit si to hodit možno sebe. No určitě, protože chci vyhrát, že Když vyhraješ první nebo poslední zápas v sezóně, tak, tak je to vždycky veselější. No dobré, tak pojďme na to. No tak uvidíme, jako dopadne toto bully futbalové a pan trenér, nech se páči, můžeš. Vidíte, tak jsi si to hodil rovno to je do je blízko. To je blízkost, blízko velmi rychlost, to rozohral, No, ukáž. Hey. No, vidíš, to, a je konec. Takže já ja jsem první zápas vyhrál, vracím ti to, je to 1-1 jedna, jedna mezi náma. Jo, na takovouhle. Vyhrál. Na to, že jsi to byl 5krát a vravíš, že je 1-1, já si to ještě potom hey. pozriem internet. Hey. Ne, 1-1 jedna, jedna, jako na rychlej gól, protože minule jsi dal rychlej gól. Teď je ja, to, to byla taková ta fleška. Hey. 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 Nech se darí, děkuji velmi pěkně, uh, určitě se uvidíme o nějakého toho půlroka. Já doufám, že se uvidíme, že vydržíš při kormidle ještě dlho vidím, že to tam funguje a klape, tak nech se darí. To záleží na šéfech a na chlapcích, jak, jak dlouho mě tady ještě strpí. Krajší obrázky určitě ty, co nám tu průběhu tohto išli, by boli, keby ta tribuna byla ještě trošku plnší a to by určitě potěšilo nejen trenera, hráčov, ale všeho okolo. To je náš největší cíl a, a zatím se nám moc moc nedaří. Věřil jsem, že prostě tím postupem zblázníme jako celý toho rehroní a byl by to pro mě. Pro mě je to možná největší cíl té sezóny, jako že, že fakt kdyby začali chodit lidi ne na, na soupeře, ale na nás, to by bylo fajn. Fotbal hráte taký, který by se divákom mal páčit, je lúbivý, je útočný, takže pozvanka pre tých, ktorí ešte na futbale neboli, že radi tam uvidíme všetkých. No a ďakujem Romanovi hravému trénerovi, ešte raz zopakujem, ktorý doviedol Podbrezovu naozaj k historickému úspechu po minulej sezóne. Tak držíme palce Podbrezovčanom, nech sa darí. Děkujeme. Ďakujem, že si prišiel a ďakujeme, že sledujete stále.